dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učtivě. Dobrý večer, děkuji učtivě, dámy a pánové. Toto divadlo Archa slaví 25 let, je to krásné výročí, dovolte, abych tedy také přivítal pana ředitele Ondřeje Hrába a obchodního ředitele Zbyňka Ondřika, kteří jsou tu s námi. Ale divadlo Archa je skutečně vzácný prostor, který má svou velkou historii. Začínalo tady kdysi divadlo D34, které založil avantgardní velikán české kultury, divadla i hudby, Emil František Burián. Pak tady bylo divadlo, které se jmenovalo divadlo Emila Františka Buriána. To byla období komunismu. To bylo trošku smutnější kapitola, ale pro mě krásná, protože tady 20 let nebo kolik strávil můj divadelní bratr Jiří Ornest. A pak přišla Archa, produkční dům, který umožňuje vystoupení a produkci všem žánrům, všech stylů. A pokud se podíváte na tu historii podrobněji, tak tady vystupovaly velké světové hvězdy, stejně tak jako avantgardní umělci, zpěváci, tanečníci, herci. Jsou tady všechny formy možný. Ostatně důkazem toho je i tato show. I to tady může být a my si toho vážíme, jsme za to vděční a myslíme si, že ten prostor je posvěcený. A protože 25 let je krásný výročí, tak to se musí oslavit. Já jsem se na to připravil. My máme malinko snížený rozpočet teďko. Ale oslavit se to musí těch 25 let. Takže já si vyndám všechny ty pomůcky, co na to máme. Ježiš, kde je máme? Jo, už to máme. Dobrý. Tak pánové, to je na tu počest. Aby to nebylo takový suchý, tak... Gratulujeme! Tak, děkujeme moc krát. Oni vám to hned zase odnesou. Můžete si to dát potom. Tak ještě jednou děkujeme. Pane řediteli, taky děkujeme.